Jo, Pavlis, co ty tu? No čau, Sabčo, prosím tě, dneska točíme. Fitness vaření, večeře, všechny zajímá, jak večeří fitnessky. A jo, no, co jo. Ty čipsy? Ne, to není moje, to je Zdenka. Já tu ani nebydlím. Jo, takže počkej, co večeří fitnessky? No, něco vymyslím. Co ty čipsy? To není moje, to je zero a ani to není moje. Takže já vás vítám opět u nového videa. Už jsme měli video na zdraví snídaně, pak jsme měli video na zdraví obědy a samozřejmě po obědě chcete zase večeře. Takže jsem si připravila i 3 tipy na zdraví večeře. Budeme mít nějakého lososa s bramborama se špenátem, zapečený avokádo s mozzarellou s vajcem, žitný chlebík s vajcem, česnekem a taky nějakou mozzarellou případně a nějakým kečupem. Nech to dochutíme ještě podle situace. Tak jak dlouho budou trvat ty recepty? Chvilku. Tož to je hned. Jediný, co se bude dělat dlouho, budou vlastně ty brambory, ale tak nemusíte já tam ani dávat, že? Takže normální lidi, jak dlouho? Krátko. A blondýny? Ještě kratší. OK, já takhle vypadá, že už někdo, jak je starý. Ty kváskově domácí. Co čo? Slyšíš to pípání? To ten Transformer zas. Počkej, reálně, co pípá? To tvoje? Ach, ty stopky vypadá. Zapnete Transformera, to už umíme z minula. Ano, na třeba 200 stupňů zase obou straně. A já mám klasického norského lososa, vy si dejte, jakýho chcete. Brambory ty jenom omiju a dám je na půlky, ale můžete si je klidně udělat jako Ameriky. A špenát ten jenom hodím na pánvičku a osmahnu ho, osolím ho, ochutím ho. Bohužel nemám čerstvý špenát, protože ho v Žabce prostě dneska neměli. Takže máme mražený, ale jinak ideálně čerstvý. V Žabci ho neměli? V Žabce? Jo, v Žabce, nemáte, já jsem si říkal, že ho neměli v Žabci. Tam máme Žabky, ale možná v Rybníce. Takže nejdřív si omiju bramburky, já dělám většinou se slupkou. Tam máte spoustu vitamínků, když ji dobře umyjete. A dneska se mi s tím nechce srat, takže jedám jenom na půlky. Tak a protože nemám pečící papír, tam šupnu kokosový olej. Takže brambory rozpulíme a jebneme je na plech zase. Počkej, Sabino, hele stop, to rušíme. Ty jsi řekla jebneme, zas bude hejt, víš jak. Nesmíš mluvit o jebání, zas budou samý hejty, na to srem. Ježiš, teď ještě mi upadla klika. Kurva, ruším natáčení. Takže já jenom posypu brambory tady tím mým nejoblíbenějším kořením na brambory, ono je na hranolky, ale pak to chutná jako hranolky, víš to, sůl, taková hranolková, šupnu to do trouby a po nějakých 20 minutách k tomu přidám toho lososa, proboha, on se chudák nějak rozpadá, doufám, že ještě bude použitelný. Tak, lososa mám nejradši na přírodno, takže jenom takhle sůl tam šupnu, 5 minutek z každé strany. Sapčo. Co blbneš, ty vole, teď ty to máš tam igelitu ještě. A jo, já nemám brýle. To se rozpustí a bude to s takovou plastovou, s takovým sosem. Ne, počkej, neblbně, to nemůžeme také navádět lidi, co když si to někdo uvaří, víš jak. Radši to sundej rychle, než se to páne prostopí. Mm-hmm. Takže lidi, já jsem si vzala brýle, byl jste sem řekl, forek. Vyděláme lososa z igelitu. No a já nevím, jestli se nerozpadne, protože ho mám jako už hodně dlouho venku. Takže... A když tak můžeš udělat lososový tatarák. Potom, co rozděláte lososa, ho vytvarujete do tvaru filetu. Come on! Rozpálíš pambu. Čau Janko, prosím tě. Mám na tebe takovou otázku. Já potřebuji rozmrazit špenát a my natáčíme video a ty jsi ho prej jako rozmrazil pohledem. Já potřebuji zjistit, jak jsi to dělal. Jo takhle, no tož to mě nenapadlo, děkuju, to zkusím.
tata mu vlastně sebral tu schopnost rozmražování pohledem. Protože že to máš dát do mikrovlnky. Janko, děkujem. Teďka hrozně důležitá věc je dát tam sůl, citron a česnek. A můžete si vymačkat česnek, ale já mám takový hack od Zdenýho babičky. Čuchni. Krásně voněvý česnek. To bomba. A takhle tam šupnu prostě, nevím, necelou žičku ani ne. A ono to vlastně už je hotový, to jenom odstavím a počkám na zbytek, pak to k tomu švihnu nebo to přihřeju. Tak a na ty brambory stříknete trošku deodorantu, ale bez parabenů. To je hrozně důležitý, aby to bylo zdravý. Tak a přidáte toho lososa. Megatrone, ticho, děláš nám ostudu. Zavři bubu na chvíli. Brambory tak 40 minut, ten losos tak 15 minut, tak bohatě a... Jo, já jsem měla říct tam to. Krocen už je v troubě. Nevíš, co to znamená. No, je to v troubě a je to krocán. Recept číslo 2 je avokádová vanička. Budeme potřebovat avokádo, vajíčko, mozzarellu, já dávám light. A něco zase jenom na dochucení. Strašně easy recept. Jdeme na to. Podstatně lepší avokádo než minule. Je zralé, to je základ, vezmeš si žicu a vydlabeš to trochu. Prostě jednu žičku z toho ubereš a můžeš ji třeba sněst. Aby to avokádo pak hezky drželo, tak mu musíte tady trošku uříznout konec. Takhle. Tak, aby se nehlo, to pak zase můžeš vydlabat. To samozřejmě u jídání to se nezapočítává do denního příjmu. Já vím, stejně jako ty chipsy, víš, Capčo? To není moje. Vajíčko si takhle dám do hrnečku. Vosolím, opepřím a... Chápeš, rozumíš. Nastrouhám si mozzarellu. No, na tom trochu líp. Tak, a kousek z ní si vošupu, protože tím to celý potom posypu. Všechno prostě zmixuješ a naskládáš na sebe. Takže první věc je to avokádo. To zase trošičku posolíš. Já třeba mám jako ráda avokádo hodně slaný. Tak a teďka tam tak jako naliješ tohle. A nahoru můžeš dát ten sýr, on se stejně propadne dolů. No a tohle celý šupnej zase do trouby. A vrhneme se rovnou na recept číslo 3, než se to všechno dělá. Takže recept číslo 3 je to. To nejsou vlastně moje. Mě furt skáču do ruky, kurvě jedný. Hrozně, no. Já to znám. No, takže recept číslo 3 je, jsou buď toasty, nebo já použiju žitnej chleby. Nakrájím ho na tenčí plátky, ty šupnu do toustovače nebo na pánvičce, ať jsou hezky křupavý. Udělám na něho, říkáš tomu volský oko, když tam kydneš jedno vajíčko a ono zůstane. Tak to na to dám, předtím to pomažu hezky česnekem jak topinku. Dám tam trošičku kečupu bez cukru, respektive slazenýho stevii a to celý posypu trošičku sýrem. Tady jedla, než jsi začala vařit fitness recepty. Sabino! Ne. Rozkrojíš česnek na půlku a ten chlebík tak jako počesnekuješ, jak topínku. Počesnekuješ mi ten plesnivý, víš, abych necítil tu plíseň. To žádná plíseň není. To ne, není. A na to rozmažeš trošku toho kečupu, já používám teď ten ze stevii, ale... Dejte si tam, co chcete, tak jen foku. Nejsme dobrý kuchaři. Oni to mají takový hezký ten plating na hezkým místě, my tady máme ty sračky ve dřezu a čím děláš to jídlo? Právě, že my nic nefejkujeme, že takhle to vypadá. Přesně. V reálně. Jako reálně, když vaříte prostě, tak vždycky je spoušť, jo. Potom se to pak taky jako uklízí, jo. Proto já vždycky radši vařím několik jídel jako najednou, ať nemám prostě každý den takový bordel, jo. Třeba obden ideálně. Podívejte se, ono to není hezky na pohled, ale v hubě je trby. Tak. Takže
Velmi rychlej a jednoduchý recept číslo 2. Dvě topinky z žitného chleba, na to šupneš dvě vajíčka, mezi to dáš prostě trošičku česneku nebo nějakého kečupu bez cukru a nahoru mozzarella light. Hotovka. Asi trošičku nejsložitější jídlo nebo nejdelší na přípravu, ale za to za mě úplně nejvíc nadupaný, protože obsahuje jak bílkoviny kvalitní tuky, tak i sacharidy. Losos na, jak se tomu říká, lůžku špenátu s opečenýma bramborama. Nezapomeňte to na konci zakápnout citronem, to je strašně důležitý krok. Prostě jakmile tam nedáte na lososa citron, tak je, to vůbec nemusíte toho lososa dělat. Lososa si dávám minimálně jednou, dvakrát týdně. Toho milujem. Takže recept číslo 3 je zapečený avokádo s vajíčkem a zase nějakou mozzarellou nebo nějakým prostě sýrem. Strašně jednoduchý, popepříš, osolíš a prostě strašně rychlý. Zase bílkovina, jsou tam tuky, nejsou tam ale skoro žádný sacharidy, takže pokud chcete nějaký sacharidy, tak doplňte něčím. Tak jo, já vám moc děkuju, že jste zkoukli zase tohle video. Měli jsme snídaně, obědy a teďka teda i večeře. Já bych vám hrozně moc chtěla poděkovat ke všem gratulacím k titulu po státnici. Státnice jsem teda nakonec dala, takže moc děkuju. A samozřejmě klasicky nezapomeňte odebírat nebo dát like, pokud se vám to líbilo. V komentářích určitě dejte vědět, která tady z těch třech videí se vám nejvíc líbilo. A nezapomeňte slevový kód SABINA5 pro vás a moje stránky sabinadoleželová.cz, pokud ode mě chcete nějaký plán na míru, jídelní plán nebo něco takového. A pestrýšátky.cz, to je náš e-shop, kde máme naskladněný nový letní šatičky. Takže mějte se krásně, ahoj. Sabčo, ty jsi jak ta pravá blondýna ve filmu, ta Reese Witherspoon, protože ta přece taky, ta šla na studovat ty práva. Blondýna s tou čivavou přece. A ona to vystudovala, že jo? A byla z ní právnička. Že ty jsi nejchytřejší blondýna prostě. Máš vejšku. To je hustý. A hoříš tady nějaký fitness sračky. Koho to zajímá? Pavle, ty mi hlavně od teďka budeš vykat. Ano, paní doktorko. Omlouvám se. V pořádku. Sabče, tak já se do něčeho pustím, ale není maseno dneska, žádný masíko, já sám tady masíko, jestli můžu teda jistit. Ne, to Zdeny nesmí vidět, musíme to uklidit, než přijde Zdeny, on nesnáší, on na tebe žádlí, jo, ale v němu přijde hladový z práce, ne, ty taky... to všechno zase sežereš. Ale já jsem taky hladový, Sabčo. Kuš, to nesmí Zdeny vidět. Ztratila botu. Já jsem ztratil jídlo. Tak já si nebudu rozbitej stálý přes bojí.